představuje své příznivce a kandidáty. Pro mě je důležité spojení životního prostředí a rodinného života. Prostředí pro děti a pro rodiny. A to si myslím, že Strana zelených ve svém programu má a bude se snažit zaručit, aby děti, našich dětí, žili v udržitelné Evropě. Představujeme vám naše kandidáty na prvních místech. Strana zelených je jediná, pokud vím, ze stran, které mají šanci překročit 5% a která není přitom provázána se zájmy různých finančních skupin a průmyslových lobby. Proto my zelení budeme prosazovat, aby prostředky z evropských rozvojových fondů šly primárně do oblastí, v nichž spočívá skutečné evropské bohatství, i když snad nejsou zajímavé a lukrativní pro sponzory politických stran. Těmito oblastmi jsou kultura, vzdělání, ochrana životního prostředí a také rozvoj a zvyšování kvality demokracie v jednotlivých evropských zemích. Zelení jsou si vědomi toho, že jedna z předností Evropské unie spočívá především v její kulturní rozmanitosti a v jejím kulturním bohatství. Proto budeme podporovat, aby jednotlivé členské státy Evropské unie musely povinně ze svého rozpočtu odvádět 1% na kulturu. Jedním z největších problémů, který trápí celou Evropu a zejména nové členské státy, je problém korupce. My zelení jsme přesvědčeni, že jediné spolehlivé řešení tohoto problému spočívá ve zvyšování kvality veřejné kontroly. Proto budeme podporovat nezávislá média, zvyšování jejich kvality a také rozvoj občanské společnosti, protože toto jsou jediné spolehlivé prostředky, jak kvalitu veřejné kontroly zvyšovat. Zelení se budou v Evropském parlamentu zasazovat také za lepší postavení žen a dalších znevýhodněných skupin. My nedopustíme, aby někdo musel trpět ústrky za to, že má jinou barvu pleti anebo nějaké zdravotní postižení.